A další závodníků jmenovitě z čtvrtého reprezentantů v tuto chvíli nám už zbývá ve startovní bráně pouze šestice mužů, tím dalším bude reliantujem Německa, dále Srb Aleksandar Melenkovič, Rus Sergej Tarasov, Karaděl Fedár, Bulhar Vasilec a Martino. Budeme sledovat na všech čtvrtých boxkách, respektive na té druhé čtvrtské boxce, která vám přijde za Marilinkatou chviličku. No a děk se vůle boží, uvidíme, necháme se překvapit. Russia, and the third, Schlesinger, Czech Republic, and the fourth, Eberhard, Austria. No, Austria, what I said, thank you. Rádi přivítali, české barvy mohou slavit, ano, české barvy jsou v tom medailovém rozpoložení stavit Stian Eckhoff, Norway, third place.